Tak, super, tohle bylo fajn. Teď si tady takhle sedneš, nožičky takhle hezky k sobě, hezky ty kotníky k sobě. A jenom takhle tím hrudníkem se nahneš víc ke mně, jo? No a mně se takhle úplně nelíbí. Víš co, já bych radši to viděla asi jenom tak, hele. To by šlo? Dobře, no. Tak co třeba takhle? Tady, když se takhle opřeš, jenom lehce si sedneš, nesmíš úplně plnou vahou. Kolena zase hezky k sobě a ty ruce tak, ať tě nemáš úplně rozpleskný, tak hezky se narovnat. No to není ono, já bych radši, aby mi tam víc vynikly takhle ty prsa. Tak ještě mě napadá takhle, když by si lehla, to dělá hezký tělíčko a budeš jenom takhle hezky našponovaná, ty nohy nahoru přikřížit. No to asi taky ne, já bych to spíš viděla nějak tak. Třeba.